Kralupští rybáři se věnují i dětem a každoročně pro ně pořádají rybářské závody. U příležitosti blížícího se svátku dětí uspořádali kralupští rybáři pro děti oblíbené rybářské závody na chovném rybníku v Zeměchách. Chlapci i dívky od nejmenšího věku, kdy člověk udrží prut, až do 15 let se utkali ve sportovním rybolobu o velmi pěkné ceny. Na břehu rybníka si každý našel místečko, kde rozložil své náčiní a potřebné pomůcky. Menší děti doprovázely samozřejmě rodiče, kteří byli připraveni v případě potřeby přiskočit, něco podržet, podat a podobně. Jaké ryby nejvíc brali? No tak určitě jsem chytil pár větších ryb, největšího mám 45, kapra. Kapři, líni a muři, karasy malý. Chytil jsem jednoho kapra, 33 cm. Kapři. Zatím jednu. A jaká to byla? Lín. Podle pravidel závodů získává každý účastník za centimetr ulovené ryby jeden bod. Vyhrává rybář s největším počtem bodů. Na správnost měření dohlíželo několik rozhodčích z řad starších rybářů. A jaké ryby si přáli závodníci chytit? Tak chtěl bych to největšího kapra, že co tady mají. Kapčíka. Třeba sumce někdy. Štiku. A kdo byl letos na závodech nejúspěšnější? V kategorii starších žáků zvítězil Matěj Viktora se ziskem 1420 bodů. Získal pohár, prut a naviják. Druhé místo si vybojoval Tomáš Soukup se ziskem 729 bodů. Jan Koudelka si přišel pro bronzový pohár a cenu za třetí místo. Pohár a cenu za největší ulovenou rybu v závodech získal Jakub Pazdera, který vytáhl kapra 56 cm. V mladší kategorii zvítězil Freddy Fischer se ziskem 515 bodů. Získal zároveň pohár za největší ulovenou rybu v kategorii mladší žáci. Jak se cítí dvojnásobný vítěz rybářských závodů? Celkem tomu, že mi to trošku šlo dneska tak bezvadně. Stříbrný a bronzový pohár získali v závodech dvě rybářky. Druhé místo si vybojovala Simona Gavlasová. Cena pro třetí místo v mladší kategorii náleží další mladé rybářce Nikole Červenkové. Na dalších místech si mladí rybáři vybírali ze zbývajících cen tu, která se jim nejvíce líbila. Rybářům se podařilo získat spoustu pěkných cen, takže každý účastník soutěže si domů odnesl alespoň maličkost, která ale velice potěší. Sportovní rybolov je pěkná zábava pro mladé i velké. Kralupští rybáři navíc dbají o výchovu svých následovníků. Kdo by chtěl navštěvovat dětský rybářský kroužek, určitě má možnost se do něj přihlásit. Rybářský kroužek funguje, de facto se scházíme s nima každý týden v neděli na střelnici prostě, kde ty děti se učí základům rybařiny, učí se pravidlům, učí se rybářský stráže a stará se tam o nich pět vedoucích, kteří mají zkoušky a jsou oprávněni tuhle tu činnost jako vykonávat. Jo. Takže v podstatě každou neděli. Teďko do současné doby nás to trošičku brzdí, protože chceme dodělat střelnici, tak se to blíží mílovými kroky jako dopředu, takže předpoklad je, že to bude dodělaný a já nevím, v 7 měsíci tam bude, já nevím, 10denní soustředění mladých rybářů toho rybářského kroužku Okoun. Již na organizaci mám 2 nebo 3 přihlášky, které tam do toho začleníme a oni se o ně postarají de facto a pokud by tohle to nestihli, tak v rybářských skřínkách místní organizace, to znamená v Přemyslově ulici 866, v Lobečku naproti bývalému klubu, kde byla zelenina nebo trafika, tak tam je další skřínka a pak je jedna skřínka na náměstí mládežníků. A když si to někdo pečlivě přečte, tak za kroužek vedoucí je pan Sedlák, je tam telefonní číslo a můžou se tam přihlásit.